Krásný den. Já jsem vám, prosím vás, jenom chtěla vysvětlit, abych nemusela každému zvlášť, jak se ptáte a jak píšete, tak bych vám jenom chtěla vysvětlit, o co se jedná. Já jsem začala pracovat, protože vy víte, že já pracuji na programu Sebecoaching, ale protože ten program Sebecoaching se hlavně týká práci s naším mozkem, mentálním nastavení, používáme k tomu astrologii, tak mně je jasné, že je potřeba pracovat na svém těle také zevnitř. A to jsem přesně začala. A teď já jsem začala dělat přednášky, to zdravá a šťastná ve svém těle. A v každé té přednášce se zabýváme některým z orgánů, zabýváme se stravou a zabýváme se také záležitosti, které se týkají naší hlavy a mentality, a celé to má smysl zlepšit zdravotní stav, zlepšit psychiku a vlastně dostat se do ještě větší pohody, do ještě větší relaxace a do celkové harmonie. A teď já jsem, třeba vám to vysvětlím na přípravku Regalen, který jsem začala propagovat právě teď v tomto období, kdy je čas detoxikovat organismus, čistit organismus, soustředit se na játra. Měla jsem k trávicí soustavě přednášky, no a začali jsme pracovat a vy se mnou, to jsem velice ráda, a ti z vás, kteří ještě nezačali, tak mi posíláte dotazy, proto to vysvětluju prostřednictvím videa, ať nemusím každému psát. Takže my teďka pracujeme vlastně s tím, že detoxikujeme játra, a tím, jak pracujeme zevnitř, a o přípravku Regalen už jsem přednášku dělala, můžete si ji zpětně poslechnout, tak my pracujeme zevnitř. A teď já vždycky ke každému tomu období vám udělám takovou meditaci. To je vlastně hudba, afirmační tvrzení, které se skládají právě z toho, že si všímáme toho daného orgánu anebo celé té různé soustavy. Takže teďka pracujeme s orgánem játra, takže meditace, kterou máte k dispozici pod svým kódem, když ode mě začnete odebírat ty produkty, anebo když začnete se mnou spolupracovat, tak dostanete všichni svůj kód, který můžete používat pro sebe, pro svou rodinu, pro své klienty, a tam budete mít vždycky k danému orgánu nebo k dané záležitosti takovou meditaci. Je to hudba, afirmační tvrzení. U toho můžete ležet a nemusíte ležet. Můžete u toho úplně v klidu pracovat na zahradě, vařit, dělat si domácí práce, nebo když máte procházku, tak pouštět si to na procházce. Můžete ale také klidně večer před spaním si komunikaci s tím svým orgánem nebo s tou soustavou, nebo podle toho, na čem budeme pracovat, tak si můžete také dělat. Je to na vás. Mimo to, že dostanete kód, ve kterém vždy se dostanete k těm afirmacím a k informacím, co se děje a proč, tak mimo to se budu s vámi prostřednictvím e-mailů komunikovat, vy si z toho vezmete, co budete chtít a co ne. Takže všichni sledujeme zdravá a šťastná ve svém těle, někdo pravidelně, někdo občas, ale většina z nás nějakým způsobem na sobě pracuje, nemluví o tom, ale opravdu proto dělá nějaké činnosti. No a protože vy víte, znáte můj styl práce, tak já, jak pracuji s astrologií, tak když si u mě objednáváte přípravky, tak pište prosím vás do objednávek data narození, protože já vlastně dělám astrodiagnostiku nebo užívání podle toho, kdy jste se narodili, já se podívám do vašeho horoskopu. Takže tolik, abyste věděli a abych nemusela každému z vás odepisovat na e-mail, protože já vám samozřejmě odepíšu, ale ty otázky jsou pořád stejné. Co to je ta meditace, co to vlastně provádím, co to dělám, tak teď jsem vám to vysvětlila. Takže zatím naslyšenou.